celku 4 zásahy. A bude se vylučovat. Vypadá to, že Nolan Foot dostane trest za úder do oblasti hlavy a krku. Je to tak, v momentu, kdy slovenský obránce odehrával Kotoučak, se mírně předklonil, Foot ho trefil. Za mě to je zákrok z pozice Kanaďana, když jede na svého protihráče, který v podstatě je v držení Kotouče. Vy nemůžete předpokládat to, že se takhle pohnete po puku, snížíte svoje těžiště v podstatě o půl metra. Foot už 2 metry, 3 metry zpátky, jede svoje soupeře dohrát. Ten loket do hlavy tam byl a loket byl u těla celkem dole. Strašně těžko ukočírovatelný z pozice atakujícího hráče. I proto Foot v podstatě se okamžitě ohlídl po rozhodčím, jestli to myslí vážně. Každopádně ten úder do hlavy byl velmi silný, proto slovenský hráč pořád leží na ledě. Ale nevím, no. Mně to zas tak cíleně nepřišlo. Každopádně slovenský hráč je odváděn v předklonu a je to Kristian Kováčik. Nevypadá to, že by byl připraven hned pokračovat ve hře. Je silně otřesen. No a rozhodčí se radí a vypadá to, že Foot skončil v zápase. Že dostane trest na 5 minut plus do konce utkání. Tak to je pro Kanaďany nepříjemná komplikace hned na začátku čtvrtfinále. Foot je vyřazen. Byl na ledě 53 sekund.